ta dvojka nebude mít dost paliva, aby opustila atmosféru, když nese váhu v věnské dráhy. Jak je tohle možné? Motory byly navrženy pro letovat mimozemským komerciálním průmyslem. Vy ponesete velmi těžké? Jak těžké? Já na vás vyjedete 20 tun. Budete muset dosáhnout trošku těch 180 tun. Při minimálně vznikové rychlosti než uvolním bránu, jinak spadnu zpátky na zem. Dále. Když uvážíme kapacitu raketového paliva, nebude stačit ani jeho vyhoření. To znamená, že vám budou muset pomoct ostatní motory, které ponesou něco, co váží 6krát víc než unesou. A ten náklad není zrovna aerodynamický. Kátrová, nevím, jestli něco z toho chci vědět. Právě pracují na odlehčení, proto taky poletíte sám. Jestli tomu nebo ne, závisí na každém kilogramu. A já si dal koláč.